Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Lekl jsem se. Já uznávám Honzu Krause. Mimochodem sleduji ho už od sauny na Primě. Sleduji ho pečlivě a proto se bojím. A máte představu, o čem bude si s váma povídat dneska? S panem scénáristou jsme měli asi hodinu a půl rozhovor telefonický. Je mi jasné, že jestli si Honza všimne, že mám třeba špatně košily, tak ta témata, která jsme probrali, půjdou stranou a budeme rozebírat oblékání. Takže já jsem připraven na všechno s tím, že nemůžu být vůbec na nic připraven. Kdybyste si role vyměnili, na co vy byste se zeptali na Krause? Tak to by mě hodně bavilo. Já ho opravdu sleduju dlouho, sleduju i jeho rodinu. Tisíc věcí, na které bych se chtěl zeptat. Nebyla by to vždycky taškařice. Myslím si, že takových lidí, jako je on, je teď potřeba. To je taková normálnost. Já jsem 70. ročník, jsem mladší než on, ale pořád se počítám do té generace, která je takzvaně normální. Přestávám některým věcem teď rozumět. Takže já bych s ním vedl 5hodinový rozhovor a ještě bychom nebyli u konce. To by mě ale bavilo. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Cítím se špatně, mám trému, přijel jsem z Chorvatska, jsem hrozně rudý a všichni si myslí, že to je z alkoholu, tak je to z Chorvatska a vůbec mě to teď nepřidává, takže já vůbec nevím, o čem to bude a ještě jsem červený. Já vám přeju, ať se večer vydaří a děkuji za odpovědi. Pardon. Děkuji za přání a já to přeju těm lidem, aby se to vydařilo. Taky. Díky vám. Díky.